Vítejte u nového videa na kanálu ZEK. Chytré hodinky se staly neodmyslitelnou součástí našeho života. Díky nim můžeme zůstat v kontaktu s přáteli a rodinou, sledovat své zdraví a kondici a zároveň ovládat zařízení v našem okolí. V tomto videu se podíváme na chytré hodinky Carneo Halo HR Plus druhé generace. Tyto hodinky nabízejí širokou škálu funkcí, včetně měření srdečního tepu, krevního tlaku, monitorování spánku, sledování sportovních aktivit a spoustu dalších zajímavých funkcí. Zároveň sledujte video až do konce, protože budeme soutěžit o chytré hodinky Carneo Artemis. Pojďme se na to podívat. Chytré hodinky Carneo Halo HR Plus druhé generace jsou novým modelem z řady Halo od společnosti Carneo. Jedná se o hodinky s elegantním designem a bohatou funkční výbavou. Design a konstrukce. Hodinky mají kulatý Super HD AMOLED display o velikosti 1,43 palců. Display je jasný a dobře čitelný na přímém slunci. Hodinky jsou vyrobeny z kvalitních materiálů, včetně nerezové oceli a odolného silikonového řemínku. Pojďme se podívat na funkce. Hodinky nabízejí širokou škálu funkcí. Měření srdečního tepu, krevního tlaku a okysličení krve, monitorování spánku, měření vzdálenosti, kroků a spálených kalorií, sledování sportovních aktivit, notifikace o příchozích hovorech, zprávách a dalších událostech, ovládání hodinek. Hodinky se ovládají pomocí dotykového displeje nebo tlačítek na boku. Ovládání je velmi snadné a intuitivní. Chytré hodinky Carneo Halo HR Plus druhé generace jsou podle mě skvělou volbou pro zájemce o elegantní a funkční hodinky za dobrou cenu. Hodinky nabízejí širokou škálu funkcí, včetně měření zdravotních parametrů, monitorování spánku a sledování různých sportovních aktivit. Hodinky jsou také odolné a velmi snadno se ovládají. Mezi výhody těchto hodinek bych vyzdvihl jejich elegantní design, jejich kvalitní konstrukci a bohatou funkční výbavu. Dále také nabízejí měření všech zdravotních parametrů a taky notifikují o příchozích hovorech a dalších událostech. Zároveň bych také mezi výhody zařadil ovládání hudby a fotoaparátu pomocí hodinek. Zároveň se také dobíjejí malou nabíječkou, která je velmi skladná a dobíjejí se poměrně rychle. Veškeré informace se vám synchronizují do vašeho chytrého telefonu do aplikace Carneo Fit, která je v češtině a její ovládání je velmi snadné. Vytvoří vám různé grafy a zkrátka se v ní dozvíte všechno od sportovních aktivit až po vaše zdraví. Celkově si myslím, že chytré hodinky Carneo Halo HR Plus druhé generace jsou skvělou volbou pro ty, kteří hledají chytré hodinky za dobrou cenu a zároveň chtějí všechny funkce, které nabízejí dražší prémiové modely. Pojďme se nyní podívat na slíbenou soutěž. V tomto videu soutěžíme o chytré hodinky Carneo Artemis. Podmínky soutěže. Sledujte alespoň jednu minutu videa na YouTube kanálu Carneo. Odebírejte kanál Carneo a napište komentář pod tohle video. Soutěžím o chytré hodinky Carneo Artemis. U závěrka soutěže je 21.12.2023. Výherce kontaktuji přes YouTube v komentáři a následně se domluvíme na předání výhry. To je ode mě všechno. Já vám děkuji za sledování tohoto videa. Pokud se vám video líbilo, budu rád za váš like a odběr a taky případně za sdílení svým přátelům. Děkuji za sledování a uvidíme se opět někdy příště. Tak se mějte a zatím ahoj.